Dobrý den, zdraví vás Vladimír Pikora z Nexfinance. Máme zde nové statistiky, které bohužel nejsou nikterak optimistické. Zatímco trh očekával, že průmysl poroste o 1%, v realitě rostl v březnu meziročně pouze o 0,1%. To je velmi slabý výsledek. Ukazuje se, že česká ekonomika zpomaluje. A když se podíváme do střev, vidíme, že v pozadí stojí především automobilky. Pokud strukturu dat dále rozebereme, vidíme, že výrazně zpomaluje poptávka ze zahraničí. Zatímco ze zahraničí vzrostly nové objednávky zhruba o 2%, z domácí ekonomiky vzrostly o 14%. Jinými slovy, doma ještě žádnou recesi nepociťujeme. Nicméně v zahraničí, zejména v Německu a v Itálii, vidíme velmi slabou poptávku. Pochopitelně je jenom otázkou času, než ta slabá poptávka propíše i do naší ekonomiky. Slabá data vidíme i na trhu stavebnictví. Vidíme, že v prvním čtvrtletí stavebnictví rostlo pouze o 2%. Není to žádná sláva, ale zároveň to ještě není nikterak tragické. Stejně tak v průmyslu. Ani tam se nezdá, že by nás čekala nějaká tragédie. Dnešní data se nikterak neprojevila na kurzu koruny. Koruna na chvíli oslabila, ale během pár minut se kurz vrátil zpátky. Dá se říci, že koruna stagnuje. Zdá se, že koruna čeká na výsledek voleb do Evropského parlamentu. Obávám se, že čím budou volby blíž, tím více budou trhy nervózní a budou se bát, že výsledek bude pro stávající evropské politiky nepříznivý. Trhy přitom nemají rády změnu a proto taková očekávání budou korunu lehce oslabovat. Očekávám, že výraznější pohyb kurzu koruny zažijeme až po oznámení výsledků voleb do Evropského parlamentu.